Majitelé zahrádek v osadě Nový Dražejov stáli o to mít vodovod a kanalizaci. Tohle přání v těchto dnech město Strakonice plní. Tak teď jsme v Novém Dražejově, tadyhle je řeka, tady je ta chatová kolonie u řeky. Město tady buduje kanalizaci a vodovod. Mělo by to být hotové do půlky prázdnin. A jedním z důvodů je to, že z chat veškerý odpady a všechno šlo do řeky a nebo do země, takže na popud občanů jsme to tady postavili. A byla tady i soukromá iniciativa, kterou soukromník zainvestoval, bohužel se nikdo nepřidal. Takže město to teď dostavilo a snad už budou všichni spokojení.